že jezdkyně vzdala, pokud jsme dobře pochopili její gesto. Chce, tak si může skočit nějaký opravný skok, nechce. Tak na startu již máme Martina Pochmana s logikou, ne s logikem, jak jsem vám předtím špatně řekla. My děkujeme Martinovi za pozdrav, přejeme mu úspěšný start. Do parkouru se nám již může připravit Míša Hasnédlová z Arven. A Vojta tě pozdravuje. Co nic moc. No ne. Schodil. Pomluvaj tady přede mnou. Měl Martět. Vojta sedí vedle mě. Hned mám jiný obrázek. Jaká barva? Jak si chce? To je právě tak. Jo? A jako... Freezing! Freezing! Woo! Čas 59, 52 a 65 dobrých bodů. Jejich výsledek byl 65 dobrých bodů a čas 59,52. Na druhém místě